Tak začal jsem v 6 letech na Spartaku Příbram, menší klub Příbramy, kde jsem začínal jako útočník. A v nějakých 12 letech jsem přešel do Marily, ještě tehdejší. Tam jsem se propracovával přes dorost až jako přes Bčko do Ačka, kde jsem odehrál vlastně v Ačku sezónu, potom jsem odešel jakoby do Skotska, do Celtiku, kde jsem byl 2 roky. S jednoročním zraněním teda se stane, ale potom půl roku v Anglii, ve 3. ze Swindonu, tam bohužel na prvním tréninku se mi taky udělalo zranění, druhý koleno, no a potom posléze návrat do Česka se do Příbramy a teď jsem tady v Jablonci. Začalo to jakoby, jsem přišel do Marily, tam už ze mě začali udělat záložníka. Když jsem přišel do staršího dorostu, tak tam už ze mě začali dělat krajní obránce. Jsem potom jakoby hrál obránce záložníka, jednou dokonce v Bčku jsem hrál i útočníka. A vlastně až když jsem přešel do Celtic, tak tam ze mě udělali stopera. A potom zase zpátky tady na levýho beka, že teď už jenom v té obraně. To bylo v Edenu na Slavii, kdy vlastně otvírali stadion, kde jsem nastoupil jako první jako základu. Bylo zajímavé, otevřelo se, bylo nějakých 10 000 diváků a že to byl dobrý zážitek. Top moment, tak určitě zážitek z Celticu, když jsem vlastně přiletěl, byl jsem tam na prvním zápase. 60 000 fanoušků. Před zápasem atmosféra, začala hrát muzika. V půlce písničky to stoplo a dospíval to celý stadion, takže je husina na kůži a super zážitek. A jinak podle fotbalový taky asi z Celticu, když jsem vlastně první půl rok tam hrál za juniorku. A vyhráli jsme vlastně titul, plus měli jsme do Hongkongu na turnaj, kde jsme taky vyhráli. Takže asi tohleto.